to je poměrně daleko do Žádu, Rakouska, do Česka, to je do další strany, je to daleko na hory. Jo. To daleko do Jeseníku, daleko do Šumavy, daleko do Beskydy. Jo, to je to jezdíme jako do velkých vezrdíčí, ale tam je tam takový sláv, jako to je naštěný. Ale třeba jako, na proto mi to stačilo, ale jako vyřečené. No, ale i na prkně, to, co tam děláme. No, jezdíme s líčemi. No, to nějaké skoky, zkusíme. Trošku freestyle. Pozdrav ruský. Pozdrav ruský. Всем привет, мы вас любим. Привет из Кроконоша, деда Кроконоша. Děkujem.